Na titulní stránce aktuálního Belmonda je Markéta Irglová, protože Markéta Irglová je nejúspěšnější česká postava ve světové pop music, držitelka Oscara a nově i držitelka Grammy. A my jsme se za ní vydali na Island, protože na Islandu ona teď bydlí, má tam nahrávací studio, má tam svůj dům a přinášíme velkou reportáž právě z jejího nového domova a bavíme se s ní, jak se vůbec k tomu úspěchu, který má, staví a jak se jí daří. Další ze dvou největších textů, které máme v Belmondu, je text o tom, proč začínají chlapci a děvčata mít pubertu dříve. A jeden z možných důvodů jsou chemikálie, které se prostě dostávají každodenně do našeho světa. Jeden text, který je mým favoritem osobně, je text převzaný z německého Spiegelu a tento text popisuje, jak muslimské ženy tráví svůj volný čas. Jejich muži ve vyšetřovací vazbě za terorismus a oni v Německu žijí, konvertovali na islám a je to velmi zajímavý pohled do tohoto světa, který nám vlastně zůstává doslova zahalen. K těm ostatním textům, tam bych možná zmínila, že podpatky začaly nosit nejprve muži a zajímavé je, že podpatky se opět vrací a opět je začínají nosit muži. Takže doporučuji text od Sylvie Loder. Potom, abychom se trošku odpočinuli a najedli, tak se budeme číst o tom, jak se dělá chléb a co to vůbec chléb je a proč je lepší, zdravější si chléb udělat doma. Pro ty, kdo mají děti, tak je určitě zaujme text o tom, proč jsou počítačové hry pozitivní pro jejich ratolesti a možná ještě pro ty, kteří s dětmi pracují, tak máme novou rubriku a to je můj tip, to znamená tip od čtenářů, kam jít s dítětem, pakliže máte pracovní schůzku a nemůžete se tohoto dítěte jakkoliv jinak zbavit. A poslední tip, to je text o designérce Lucie Koldové, která teď o víkendu vyhrála Grand Czech Design a my o ní máme text v naší rubrice Architektura a design. Tak to byla Bára Procházková, co by zástupkyně společenského časopisu Belmont.